Zdravíme všechny, máme tady další díl naší pojízdné talk show, jedeme v tom spolu z našeho pojízdného, úžasného studia Škoda Auto. Já tady vítám Katku, ahoj. Ahoj. Čau, čau. Katka k nám dorazila z Ostravy, z daleký. A proč je tady? Protože je jednou z úžasných lvic 2021. Vybrali jsme 6 žen, silných, krásných, odhodlaných, nebojácných, chytrých. Co ještě? No, to je všechno, ne? No. Nemůžeš to přechvalovat. Nemůžeme to přehánět. Ne, vybrali jsme tyhle ty úžasné ženy a Katka je jednou z těch žen, je lvice. Je to něco přes rok, co jsi měla nehodu na motorce? Jo, listopad 2019, no. Od té doby sedíš na vozejku, ale vlastně nevypadá, že by si byla nějakým způsobem neaktivní v životě, že si neužíváš to, co se děje. Jo, tak snažím se to užívat, jak jen to jde, no. Zatím jako samozřejmě je to těžké, ale člověk musí prostě postupně ke všemu dojít, že? Takže nějakým způsobem se snažíme všichni. Tak, jak to tenkrát proběhlo a jak to proběhlo a probíhá dneska, tak o tom si budeme dneska povídat. Tak my vyrážíme na společnou projížďku Prahou, protože Katka za náma přijela z Ostravy, aby se na nás přišla podívat. Tak já tě tady povozím, ukážu ti nějaký zajímavý památky, hezký kulturní místa a mezi tím si budeme povídat o tom, co je ten tvůj životní příběh, jak se z tebe stala lvice. Ty jsi už řekla v tom úvodu, že vlastně v roce 2019, na konci to bylo, že jo? Uzavírání sezóny. Přesně tak, no, 23. listopadu, no. To už ale v listopadu většinou motorky jsou zazimované, ne? No, tak bylo hezky, jo? My jsme byli zrovna takový motorkáři, že dokud nenapadl sníh, tak jsme se snažili prostě jezdit, no, tak. Ale to byla ta poslední výjíždka už, jo? Jo, taková naplánovaná jakože větší, že jsme jeli na Jižní Moravu do Lednice, vlastně 22. listopadu. A toho 23. jsme se vraceli domů, no. A ty teda jsi jezdila s přítelem, nebo jezdili jste s přítelem furt, ale na motorce už teďka nejezdíte, že jo, spolu, každý sám na svý vlastní. Ano, ano. Jsi měla nějakou dobu, no. Silnější motorku? Jo, no, měla jsem GSX 1400, no. Co to? Nohače, GSX 1400 Suzuki, no. Je, tak to vůbec možná vidíš to. Krásná motorka, nádherná, no. A kolik, že to mělo obsah? 1400, no. Jsi až srandu. Ono totiž, já jsem jezdila po přítelovi, přítel si koupil cestovní motorku, no, kávu, tak aby jsme mohli jezdit vlastně ze začátku první spolu, ale potom jsem si teda udělala papíry taky a to jsem podědila, no. Takže jsi začala hned na takovýhle velký mašin, měl to nějaký jako vliv na to, co se vlastně stalo, protože ty jsi měla na konci toho roku 2019, jak jsme to tady otevřeli už nehodu. Ono to nebylo asi jakoby zapříčiněním někoho jiného. Ty jsi nějakým způsobem vyjela ze silnice, nebo? No, to prostě už hned to ráno, když jsem se vlastně probudila, tak nebylo mi nějak dobře, ale prostě člověk se musel nějak vrátit domů, že? Takže jsme vyjeli a už kousek vlastně od Ostravy, tak v Kopřivnici se mi to stalo, že jsem nějak nezvládla zatáčku a vyjela jsem tam vlastně do příkopy a bylo to, no, z ničeho nic jsem prostě tam začala orat pole, nebo ani nevím, co to byl nerovný terén, nedokázala jsem z té motorky ani uskočit nic, byla jsem na něj jak, fakt jak přibitá a pak z ničeho nic vím, jenom že jsem z ní vyletěla a dopadla jsem na záda a v ten moment prostě jsem zjistila, že necítím nohy, no. Takže si pamatuješ celou tu... Já si to pamatuju, no, všechno si to pamatuju. Nehodu v podstatě. No. Jako já jsem nebyla v komatu nic, takže si to pamatuju. Jak to teda probíhalo? Ty jsi vylítla, přítel jel předu, nevěděl jo, o tom? Jo, on jel přede mnou, ale vzhledem k tomu, že jsme vlastně měli komunikátory v přilbě, takže jsem na něho zařvala, že se něco děje a hlavně za mnou taky jelo osobní auto,
které to všechno vidělo, takže on kdyby jako mě měl tam hledat někde, tak si myslím, že by mě jen tak nenašel. Tak naštěstí tam byl ten osobák a ti lidi ho vlastně nasměrovali, kde jsem, protože to viděli, kam až letím. No, takže tam všichni se tam sešli nade mnou a... A ty byla celou dobu při vědomí, prostě byla, komunikovala si všechno. Špatně se mi dýchalo, to si pamatuju, jakože mě strašně bolelo na hrudi. To asi je tak jediné, jakože co jsem cítila. Ale jinak se to pamatuju všechno, vím, že prostě se volala záchranka, pak se volal vrtulník, pak mě nějak nakladali a pak si pamatuju i cestu jako do té nemocnice tím vrtulníkem. A pak už nevím, protože tam už mě asi utlumili léky, no. Teda došlo u tebe k tomu, že jsi poškodila obratle, v podstatě míchu? No, hrudní obratel, no. Tady to byly? H4, no, a níže, no. To znamená, že od prsou dolů ochrnutí. Přesně tak, no. Ale zase na druhou stranu říkají mi to všichni a opravdu to tak mohlo skončit, že mohlo to dopadnout i hůř. Že jsem taky mohla skončit jako kvadruplegik, že jsem musela mít použitelné ani ruky, no. Tak za to jsem ráda, jako, že to dopadlo vůbec takhle, no. Jasně, no, to je určitý štěstí, neštěstí, jak se říká. No. Takže kvadruplegie je mnohem, mnohem složitější ve všech stránkách života. Určitě. Takže ty máš to štěstí v uvozovkách, neštěstí, že můžeš horní polovinu těla nějakým způsobem používat asi bez nějakých větších obtíží. Ve smyslu toho, když jsi probudila z nějaký narkozy a různých léků a utišovacích prostě prostředků a tak dále, kde ti museli prostě určitě napumpovat. Kdy došlo k tomu, že jsi dozvěděla vlastně tu svoji diagnózu? Protože já vím, že většinou to tak jakoby není, že většinou lidi jako týdny až měsíce prostě udržují v nějakým stavu, jakože vlastně nevíme, uvidíme, aby to pro ty lidi nebylo jako šok, jak to bylo u tebe? No, já jsem asi jako z takového toho nejhoršího stavu jsem se probudila asi týden na to na jipce a začala jsem vlastně zjišťovat, že to tělo nefunguje tak, jak fungovalo. Ale nikdo asi z ohledností ke mně mi to nechtěl říct, ale potom časem, jak chodili lékaři na vizity, tak jsem z jejich úst prostě slyšela tu diagnózu paraplegie. Tak jsi to vygooglila, protože jsi asi nevěděla ani co to je, že jo? Vygooglila a hned první obrazek, který vlastně mi naskočil na internetu, tak byl symbol vozíčkáře. Takže mi to začalo nějakým způsobem tím, že jsem věděla, že to tělo necítím tak, jak jsem cítila. Takže mi to začalo docházet, ale nějak si jsem neměla sílu to řešit, ptát se, ale asi nějak 10. den, možná na té jipce, tak jsem se doktora prostě napřímo zeptala. No a ten mi to napřímo sdělil, že prostě je to nenávratné a že prostě budu na vozíku. Jak se s tomu stavila v tu chvíli? Protože předpokládám, že jsi neměla žádnou zkušenost s handicapem v nějaký svý jako blízkosti. A člověk to vlastně jakoby neřeší. Spousta lidí říká, že když skončí třeba na vozejku, tak se vlastně jako první vozičkář, který ho vlastně potká, jsou oni sami. Protože ty lidi tady jsou, existují, pohybují se všude kolem tebe, ale vlastně nevnímáš to, protože nemáš vůbec tu potřebu vlastně to nějakým způsobem jako vnímat životně a najednou seš ty jeden z těch lidí. Že? No tak samozřejmě prvotní šok byl takový, jakože, nebo teda reakce na to, že si to člověk nechtěl připustit, probrčel spoustu dnů, nocí a přemýšlel nad tím proč, ale měla jsem úplně úžasnou podporu ve své rodině, ve svých kamarádech a prostě drželi mě nad vodou a časem jsem si prostě i vzhledem tomu, že jsem si našla teda cestu zase na internetu a začala sledovat, tak mi to strašně dodalo odvahy a síly prostě s tím bojovat a zjistila jsem, že ti lidi prostě fungují a žijí, no. Tak jsem se rozhodla taky žít, no. Já vím, že my jsme se bavili s tím přítelem, že jo, tak on říkal, že vlastně jakoby první věc, co ho napadlo, tak jak budete zase jezdit na výlety, jak budete aktivní, jak budete fungovat, takže zatímco ty ještě byla v podstatě v nemocnici nebo v rehabilitačním ústavu, tak on už scháněl elektrický pohon na vozejek a podobné věci, takže on je taky asi docela jako nakopnutý v tom, že se rovnou jako etabluješ na to, co přijde, přijmeš ty věci a vymyslíš, jak fungovat dál. Asi to nebylo o tom, že byste se dostali do stavu, kdy si říkáte, no to nepůjde.
No já hlavně jsem se bála toho, jak se k tomu všichni postaví a hlavně teda přítel, jelikož jsme spolu žili a s dcerou, že a žijeme teda naštěstí doteď, tak jsem se bála toho, jako, co to s ním udělá, jestli nechytne strach a právě jestli nezůstanu sama s dcerou, ale on se k tomu postavil úplně perfektně a právě začal řešit věci do budoucna a viděl nás prostě, jak fungujeme a jak si ten život užíváme a prostě snažil se mi to všechno zrealizovat. No. Takže jste v podstatě hned vyrazili na nějaký výlety do Ben, prostě začít znovu žít, začít znovu okamžitě prostě. Já vím, že jste upravovali i bydlení, protože vlastně to je jako, ty jsi takový jako unikát v rámci Lvic, protože jsi vlastně hrozně čerstvě handicapovaná, když se tak, tak jako blbě. Ale pro tebe je to všechno úplně nový, že? Takže prostě možná by bylo dobrý i na tady tom tvým příkladu si říct, co to vlastně obnáší, protože člověk si řekne, jo, tak sedneš se na vozík, sedí, že to blbý, ale prostě nějak jako se to asi vydržet dá, nicméně ty věci, které jsou s tím spojený, tak vlastně vůbec nejsou jako vidět na první pohled, že? No tak hlavně první otázku, kterou jsme řešili, aby vůbec člověk mohl nějakým způsobem fungovat, tak bylo bydlení. Protože my ten byt, co jsme měli, tak byl strašně malý, tam prostě člověk by se nedostal ani do vany na záchod, nemohla jsem tam fungovat ani na vozíku jako takovém, jakože vůbec se pohybovat po kuchyni, po obýváku. Takže jsme řešili tady toto hledání bydlení a potom, jakmile jsme ho našli, tak samozřejmě přizpůsobit té bezbariérovosti, což se teda díky přítelovi a všem prostě lidem kolem nám podařilo zrealizovat. A musím říct, že tady toto mě hodně nakoplo, protože člověk není konečně tolik závislý na té druhé pomoci, že? Může tam fungovat prostě sama, nemusí být nikdo se mnou doma, jo? Jsem schopna vylézt z lůžka, uvařit si a fungovat, no. To taky dělá hodně, že? Než dokud jsme bydleli na tom starém bytě, protože samozřejmě ten byt nebyl hned, takže jsme fungovali tam a to jsem prostě nemohla vylézt z lůžka ani bez pomoci, jo? Tam se to prostě nedalo, no. Takže... A ono těch věcí tam je spousta, že jo, jakoby ty já nevím, ty se musíš naučit znova si dojít na záchod úplně jiným způsobem. Ono už vůbec... Naučit se sednout si z postele a všechno. Už vůbec jako si pamatuju, jak jsem se probudila teda na té jipce, tak byl problém i s dýcháním, že protože jsem měla 4 dreny v plicích, takže... Měla polámané žebra nebo... Měla jsem, no, polámané žebra, no, měla jsem tam... Propíchnutý plice, no. No, no, takže jako tam byl problém i tady s tím, takže vím, že fyzioterapeutky mě naučili jako kdyby nějakou balonkovou metodou znovu dýchat, abych získala prostě zase objem těch plic. Takže to si pamatuju, že to bylo docela vtipné, jako ve 34 letech se učit znovu dýchat, uvozovka. Ale... Člověk musí začít od základu, jak se říká. Jo, no potom to začalo samozřejmě, problém byl si i na tom lůžku jenom sednout, že člověk byl slabý. Musel taky přijít na různé ty grify, že jako jak. A potom samozřejmě oblíkání, potom naučení se vůbec nasednout na ten vozík a... Jako byly to takové pomalé pokroky, které ale vedly k tomu, že prostě člověk to nakonec sám dokázal a z každého pokroku se strašně těšil, i když to byly také banality pro někoho, tak pro mě to znamenalo hodně. No. A ty jsi byla jedna, která máš 13-letou dceru, duším? 14. 14, už já bych ji neubral. V tomhle věku ještě holky by na to jsou háklivý, pak už jim to nevadí, když člověk ubere. Jak ona se na to dívala, na to, že máma, která furt někde běhá, lítá, najednou leží v nemocnici a nebo jako, a kdo jí to vlastně řekl, že je tady tahleta diagnoza prostě? No, ono hlavně jsme s tím otáleli, protože jsme jí to nechtěli říct hned, aby se nám nějakým způsobem v úzovkách nesložila. Takže ona postupem času, jak viděla, jak vlastně funguje v té nemocnici, co to všechno obnáší, tak ze začátku prostě při každém přesunu, kdy viděla, že prostě mám bezvládné tělo a přitom mě musí na ten vozík ze začátku házet, tak prostě jsem viděla, že má slzy v očích a že prostě mě vidí bezmocnou, takže to je pro ně utrpení. Ale potom časem, jak už si na to postupně začala jako kdyby na ten pohled zvykat, tak jsme jí to teda oznámili, že vlastně to je natrvalo, protože ona byla furt v domění, že se to jednou spraví. Tak jako jsme si to mysleli ze začátku, teda já, všichni. Ale přijala to úplně, si myslím, jako silná osobnost, že nesložila se z toho a prostě přijala to a snažila se hned od začátku hodně pomáhat, no, se vším, jako.
mám v ní strašnou oporu, no. To je jako... Je to možný, že to teda jako ještě třeba stmelilo váš vztah vůči jako v rodině uvnitř? Asi jo, já si myslím jako, že u ní jo, protože do té doby, dokud jsem vlastně nebyla doma, byla jsem ve špitalu potom v té Hrabiní, tak bych řekla, že svým způsobem v tom věku začala i, jak bych to řekla, lumpačit. Byli pro ní vlastně přednostní kamarádi a nějak si možná i tím hledala východisko i pro sebe, jo. No, nějak na to nemyslím. No, přesně tak. Ale potom nějakým způsobem se obrátila a prostě zůstávala se mnou doma, pomáhala mi se vším a prostě dávala na první místo už mě, no. Takže jako nějakým způsobem si myslím, že ona si ty priority taky jako přerovnala, no. Chvilku jí to trvalo, ale uvědomila si to, no. Ona vlastně ještě k tomu chce jít vlastně, teďko mi čekají přijímačky na střední školu, chce jít na zdravku. Jo. Na praktickou sestru, takže... To mu dalo za nějaký takový vztah. No, ona jako už to měla vybrané minimálně tak 2 roky a právě jsem se bála toho, že jak mě uvidí, jak to funguje, nefunguje, co všechno je zapotřebí, tak jsem se bála toho, že ji od toho odradím, ale chytla sílu a tím tuplem jako prostě do toho chce jít, že ona prostě má takové dobré srdce, že chce pomáhat těm lidem, takže jsem ráda, jako, že jsem ji z toho neodradila, no. To je úžasný, to je dobrý, že to všechno tak nějak zapadá do sebe. Neskazilo, nepokazilo tady tímhletím. Nicméně ty jsi teda z Ostravy, jak už jsem prozradil, z města Razovitého. A ty tam vlastně pracuješ na městském úřadě, že jo? Jo, jo, už jsem začala. Já o tobě vím, že ty jsi tam jako snad do roka a do dne téměř vrátila zpátky. Což je podle mě jako hrozně brzo. No, ono totiž, jako abych řekla pravdu, ani nevýchodisko nebylo, tam nešlo ani o talec s tím, protože oni mi vlastně ukončili nemocenskou a tak to možná jako... No, tak jsi mohla být doma na invalidním důchodu a mít jako v uvozovkách pohodu. No, tak to nechceš. Zase nechtěla. Jako, to nechceš. Já si právě z toho jako dělám trošku ironicky, že pokud to samozřejmě jenom trošku jde, tak člověk by měl něco dělat, protože... Ne, to byla první věc, na co jsem se těšila, prostě vypadnout z domu a přijít do nějakého kolektivu mezi lidi a prostě fungovat normálně, no. A vy jste tam měli asi dobrý kolektiv, protože vím, že ty holky tě tam vlastně podržely. Jo, jo, jako mi celkově jako odbor i jako úřad se k tomu postavil skvěle, jo, že mi to tam začali vlastně přizpůsobovat, abych vůbec na tom odboru mohla fungovat, takže jako holky za mnou chodili vlastně už do špitálu a oznámili mi, že o práci se nemusím bát, že teda jako to místo mi drží, tak to mi taky dodalo takovou sílu, jako prostě snažit se co nejdříve tam vrátit, no. No a vlastně s tím i spojený to, že ty budeš v podstatě něco jako reprezentovat Ostravu, dá se říct, protože tvůj účast v projektu Lvice 2021 přímo konkrétně tvoji zaštiťuje oficiálně město Ostrava a je to pod patronací primátora Ostravy. Takže i to je to propojení vlastně na tvoji práci, na to, co děláš. Pracuješ pro město Ostravu v podstatě a město Ostrava, myslím, že se k tobě obrátilo, jak neobrátilo nikdy zády, jestli to říkám správně. Jo, jo, určitě, no. Takže i teď se to vlastně vrací takhle zpátky, že až budeš vystupovat v květnu projektu Lvice 2021, tak budeš mít na tom svým drezu, který ti necháváme vyrábět logo Ostravy. Takže se těším, bude to takový ostravský díl, těším se na to, mám tam připravených spoustu hezkých momentů, který ty netušíš, co tě čeká. Takže máme k tobě připravenou ještě jednu VIP Lvici z vašeho kraje, která to celý projde s tebou. Takže kdo bude chtít sledovat projekt Lvice 2021, věřím, že každý, kdo by nechtěl, že? Tak startujeme první natáčení nebo živé vysílání 3. května a potom každý týden, vždycky v jeden den týdnu následuje další Lvice, další natáčení a na webu lvice2021.cz už teďka najdete veškeré informace k tomuhle projektu a už by tam měl být i harmonogram jednotlivých natáčení a jednotlivých teda vysílání, protože my letos na rozdíl od loňského roku pojedeme vlastně kompletně živě,
takže co se udá, to se pustí ven v reálném čase, takže na to jsem hodně zvědavej. Možná poslední věc, která mě ještě napadá vůči tomu tvýmu příběhu a čím je to tak třeba ještě zvláštní oproti ostatním věcím třeba nebo lidem, který znám, že ty jsi se vlastně dostala do nemocnice, do rehabilitačního ústavu a vůbec jako na vozík ve chvíli, kdy nějakým způsobem byl vrchol pandemie v podstatě, nebo to začínalo. A zase vrcholilo, ono je to takový, že to jako furt začíná a vrcholí znovu. No tenkrát byla první vlna, no. Tenkrát byl začátek první vlny, je tady zavřeno. Tak pardon. Tak tady život. Životní situaci. No, já jsem mě do toho skočil tady. Nevšiml jsem si, že je zavřená silnice, tam nám jde pán na červenou a nevadí. Nedá se nic dělat. Takže ty jsi dostala v první vlně a co to znamená? Ty jsi byla zavřená v nemocnici, kde nikdo nesmí. No naštěstí nebylo to hned od začátku, co jsem tam byla, ale potom samozřejmě ten čas přišel. V tom březnu jsem teda, nebo to bylo vlastně v únoru ještě dokonce, si pamatuju, že do 14. února jsem teda byla ve špitálu na té spinálce, tak už tam začal zákaz návštěv. Potom mě teda jako přendali do té hrabině, kde to tam uzavřeli úplně, což jako zákaz styku s rodinou anebo s jakýmkoliv okolí kamarádí, tak je úplně pro takového člověka v téhle situaci demotivující a jako tu podporu té rodiny anebo vůbec ten styk s tou rodinou je pro něho strašně důležitý, že? A v ten moment jako prostě to pro mě začalo být strašně těžké a v té hrabině místo 5 měsíců jsem díky tomu strávila 5 týdnů. Rychlokurs v podstatě. Jo, rychlokurs. A byla hlavně... jsi tak strašně nepříjemná, že tě prostě řekli, ale čeběš ty domů, jo? ne, to... Už mi tam nebavilo zdrhat, tak jsme se rozhodli, že radši jako pojedu domů jako oficiálně, no. Protože to se tam opravdu nedalo vydržet, no. Viděla jsem tam ty lidi, jak tam s tím bojují a prostě jak hlavně ti staří, jo. Protože tam byli lidi, kteří byli se mnou na spinálce ve fakulce a byli úplně nešťastní z toho, že třeba tam byl jeden pán, já nevím, kolem 60 let a byl úplně nešťastný z toho, že se nemůže stýkat se svojí manželkou, vlastně s nikým, jo. Takže tam chodil úplně chudák, takový skleslý. No a prostě to jsem nemohla vydržet tady toto. Tak už to prostředí samo o sobě bylo jako deprimující, no. Všichni jste se deprimovali navzájem, já to chápu, protože ve chvíli, kdy potřebuješ, kdy jsi nějaký bodový zlomový situace a je to těžký, tak ještě když někdo zavře, řekne, hele, tak tady máš maximálně asi nějaký WhatsApp nebo něco takového, na kterém jste se viděli, nebo nějaký Skype, že jo, to asi nepomůže. Nicméně ty jsi teda provedla rychlokurs za 5měsíční kurz vlastně toho, jak fungovat na vozíku, se zkrátila na 5 týdnů a všechno ti asi už jde, co nešlo, to si docvičila doma předpokládám. Dneska už jsi asi v pohodě, jsi zpátky v práci, fungujete zase prostě s přítelem naplno, dcera asi se z toho nějakým způsobem zpamatovala z toho šoku a teď, když jsem vás viděl před chvíli, jak jste kráčeli spolu jako rodina, tak to vypadalo jakože úplně dokonale, takže já se tě zeptám možná takovou tu obligátní otázku, jsi teďka šťastná? Jsem šťastná za to, jak to dopadlo, že jsem nezůstala, tak to myslím. že jsem nezůstala sama, ale abych řekla pravdu, furt si ještě ten život na tom vozíku nedokážu asi úplně užívat. Jasný. To si myslím, že asi nedokáže nikdo nikdy úplně, my třeba s Hermanem, s kolegou, ten vždycky říká, lidi se mi třeba ptají toho kolegy, jestli se dokážeš vyrovnat s tím handicapem, říká, vyrovnat se s tím nedokážu nikdy, ale dokážu s tím žít. Přesně. No. Takže asi tak to je. Ty už jsi na ty vlně toho života, což je skvělý. Je to strašně krátce, co se ti to stalo a už teď vypadáš, že jsi na ty správné vlně a na tom správném směru. To jsem moc rád a proto jsme taky se rozhodli tě vybrat mezi 6 úžasných žen s různým druhem handicapů, žen, který jsou silný, odvážný, nebojí se jít znova do života naplno a můžou inspirovat všechny okolo sebe. Já pokud víte, o co jde, jaký projekt, tak určitě si řeknete jo, Katku a ostatní holky budu určitě sledovat. Pokud nevíte, mrkněte na lvice2021.cz, najdete nás na Facebooku, najdete nás na Instagramu, na všech sociálních sítích. A od 3. května startujeme každý týden 1-2 Lvic. Teďka nově, handicapovaná zdravá žena dohromady, projdete si trasu, projdete si úkoly a výzvy, které vlastně ty netušíš. Těšíš se trošku, jakože co tě čeká? Jo, těším se. Ani se to, že trošku nebojíš. No, to nemůžu říct. Nějaké obavy tam jsou, ale no, těším se, určitě se těším.
Tak super, tak my se těšíme taky. Tohle byla Katka Millerová z Ostravy, Lvice 2021. Moc děkuji, že jsi za náma přijela a těším se na natáčení s tebou a na to, co z toho všechno zejde. Tak zatím ahoj. Jo, ahoj. A čau. Díky. Čau všem.